Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vám již velmi dobře známý odborník energetik, pan inženýr Vladimír Štěpán. Pane Štěpáne, přeji vám dobrý večer a vítejte opět po čase na vlnách Svobodného rádia. Dobrý večer. V první řadě nás vyděsilo, nás spotřebitele, prohlášení RU, tedy Energetického regulačního úřadu, o tom, že od nového roku zřejmě, já nevím, by se měla konečná cena pro odběratele zvýšit o 71%. Samozřejmě pan Fiala to hned zpochybňoval. Pane Štěpáne, jak to je možné, že to ten Energetický regulační úřad tohleto pustil do veřejnosti a to bylo na mainstreamu? A jak je možné, že to zpochybňuje pan premiér? No tak ono jde o to, takové určité upřesnění. Tak 71% se týká teda obyvatelstva, průmyslu z vysokého napětí je to dokonce 100% a z velmi vysokého dokonce 200%. Hmm. To všechno se týká distribuční sazby, to znamená, to je 40% celkové ceny u domácnosti. U průmyslu je to teda menší podíl. No a když těch 40% ceny zvýšíte o 71%, jo, ano, tak je to nějakých 30% celkový ceny. Jo. Ano, takže, ano. Takže vám zůstane. No. Takže jestliže potom premiér vykládá, že a pan Sikela, že celková cena se zvýší o vůbec ne, anebo o 2%, tak by si měl udělat tyto jednoduché propočty a vyšlo by mu z toho, že ta celková cena se zvýší o více než 30%, jo, pro domácnosti. To znamená, tady došlo k nesouladu vysloveně mezi teda regulačním úřadem. Regulační úřad, jak víme, ze zkušenosti hodně naslouchá přání ČEZu a těchto společností. No a ty tam potom zpracovávají různý ty podklady nebo pomáhají podklady, které na základě kterých se potom zvyšuje cena. No. Výsledek je potom takovéto dramatické zvýšení. Takže to je jedna věc, že vláda vůbec neví, co vlastně se děje na regulačním úřadě, vůbec neví, jaký je dopad tohoto, ale to je jedna věc. Ale druhá věc, a ta je velmi nepříjemná, protože vlastně to zvýšení pro to obyvatelstvo, aby se to převedlo do té srozumitelnější řeči, tak je to 1400 korun za megawatt hodinu. To je při spotřebě roční 3 megawatt hodiny, takže 14x 3, tak je to přes 4000 korun ročně. Kdyby to bylo 6 megawatt hodin, což je teda taky běžná u toho, tak už je to 8000 za rok. No, u průmyslu už jsou to desítky nebo někdy i více tisíce korun, to znamená naprosto likvidační pro průmysl. Zvýšení o 200%, to už je opravdu u průmyslu tvrdý zásah. No, takže to je výsledek toho všeho, ale to je teda jedna věc, jaký je dopad. Jo? A teď se můžeme bavit o tom, co ještě všechno jiného dopadne na to obyvatelstvo, a co ještě jiného dopadne, to znamená, že toto zvýšení od 1. ledna vstoupí v platnost v kombinaci s úsporným balíčkem, na základě kterého se zvýší na dvojnásobek ceny nemovitosti, zvýší se DPH u dřeva z 15 na 21, zvýší se daň ze zisku u firem, daň z těch sociálních zdravotního pojištění a prostě řada takovýchhle věcí. To všechno se to dopadne zároveň na obyvatelstvo. Na 100 000 obyvatel dopadne i to, že jen třeba v prosinci 23 končí zastropovaná cena, která byla ještě, dejme tomu, velmi, velmi nízká z roku 21, takže to je další vliv. No tak potom se může stát, že prostě ten dopad na některé ty obyvatele bude třeba jako 100 000 korun a více, že jo, takže to už je docela dost. To je všechno díky tomu úspor, jednak ten úsporný balíček, to je důsledek toho, že vláda hospodaří nejhůře na světě,
jak si všímají mezinárodní agentury, pan premiér je vyhlášen jako nejhorší premiér na světě taky, no tak čemu se můžeme divit? To je teda výsledek toho hospodaření vlády, že vlastně tímto způsobem řeší neustále se zvyšující zadlužování státu, to znamená, že za dluhy státu vlastně platíme potom úroky, to znamená stát teda si koupí dluhopisy od banky, ty dluhopisy se úročí, ty úroky se pak musí platit a už jste v takovém začarovaném kruhu, kdy platíte stále více úroků, ale stále vyšší úroky, jo, a to máte další vliv, který se promítne do dalších úsporných balíčků. A i toto zvýšení cen elektřiny neskončilo, ty regulany, ale bude pokračovat x následujících roků každý rok. Pane Štěpáne, a ten důvod je to, no. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. Čím to je způsobený tohle ten nárůst v celku těch 30%? Co to způsobilo? No a to je, teď jsem teď chtěl říct, že úplně na začátku máte naprosto nesmyslnou energetickou politiku vlády. Protože vláda říká, my vlastně všechno, veškerou spotřebu převedeme na elektřinu a ta elektřina bude vyráběna ze solárních elektráren a větrných. Na to je ten ambiciózní program. Oni říkají, že teda Evropská unie jim nařizuje zvýšit ten podíl z 18 na 30. Ono to není vůbec pravda, protože tohle Evropská unie ti jakákoliv zas tak nenařizuje. Evropská unie dává vybrat, aby teda ty státy snížily emise. A můžou toho dosáhnout třeba úsporami a vůbec nemusí zvyšovat podíl solárních elektráren. Ale vláda zneužila tento cíl Evropské unie, vyložila si to ve prospěch solárních baronů a proto do sítí musí investovat 400 miliard korun, aby mohla zapojit všechny ty fotovoltaické elektrárny. Jo, že jenom v letošních roce jich bude připojeno, bych řekl, já nevím, téměř 100 tisíc. Ježišmarja. No a to všechno platí všichni ty odběratelé, takže já říkám, dejte si na střechu solární elektrárnu a připravte si, že odevzdáte klíče od svého domu. Ano. Protože se likvidujete, protože tohle všechno musíte zaplatit obrovskými dotacemi, které vlastně zaplatíte právě tím úsporným balíčkem. Takže my, když postavíme veškerou výrobu elektřiny na solárních elektrárnách, který teda svítí v našich podmínkách, by se dal říct, se dají využívat něco přes 1000 hodin v roce, když ten rok má 8760 hodin, to znamená jenom 10% roku vám to vyrábí elektřinu a to ještě, bych řekl, v době, kdy to nepotřebujete. To znamená, když to slunce svítí a je teplo a tak dále. Zimně, kdybyste to potřebovali, tak vám to nevyrobí vůbec nic. 6 měsíců vám to nevyrobí, takže nejen, že si s tím vůbec nezatopíte, ale ani neposvítíte. Jo, to znamená, vidíte ten totální, absolutní nesmysl a celý tohleto, to zvýšení té regulační složky, to je vlastně odraz, důsledek toho, že jsou teda je nutno vynakládat potom do těch distribučních sítí ty 100 miliardové náklady na rozšíření kapacity těch sítí. Jo, je to naprosto nesmyslný, protože je nám to úplně k ničemu, teď jenom za rok 22, když si vemete, že my vlastně už ten největší solární tunel století v roce 2010 bude platit až do roku 30 a za tu dobu zaplatíme bilion korun téměř. No, my zaplatíme v cenách elektřiny jako odběratele 1 bilion korun a ono to vyrobí 1% elektřiny. 1 bilion korun. Strašný. Tady vidíte to zvěrstvo. Šílený, jo. Ale vy ani nebudete mít čím si zatopit, protože ta vláda je naprosto dokonalá. To, čemu říká bezemisní energetika, znamená, že zavře uhelné elektrárny, za kterých se za jejich provoz se platí ty emisní povolenky. Tohle všechno jako nebudou, že ta cena se zvyšuje, tak těch emisních povolenek, takže se to jako údajně majitelům nevyplatí. No tak zkrátka je zavřou za 2 roky. No proč to dělá ta vláda? No podle mě je to
taková jakási možná i dohoda mezi vládou a těmi majiteli elektráren, protože oni řeknou, tak my to nezaplatíme, nám se to nevyplatí, jo, takže my to zavíráme. Vláda vystraší lidi, lidi řeknou, tak jim na to dejte, no a jsme u toho. A pan Křetínský a pan Tykač zvýšili majetek za rok o 100 miliard. Takže ty 100 miliardy, které jdou navíc, vlastně přijdou do všech odběratelů ČR, přijdou do kapes několika energetických oligarchů. Tohle dělá naše vláda, aby si každý uvědomil, co platí. Jo? A zaplatí to, jako ty majitelé solárních elektráren si myslí, že na tom vydělají, nevydělají na tom nic. Teď si vemte, že druhý pilíř energetik mají být tepelný čerpadla. A u těch tepelných čerpadel, které jsou ale daleko lepší než ty soláry, že si s nima, sice ne komfortně, ale jakž takž vytopíte byt, zateplený aspoň, nezateplený s tím nevytopíte, takže u nich se nejvíce zvýšila ta sazba zase za tu distribuci. Extrémně. To znamená, že už je nikdo nebude chtít. A proč je nebude chtít? Protože oligarchové nepotřebujou solární tyhle tepelný čerpadla, na nich nevydělají, ale na solárech jo, tam dostanou peníze na investice a pak ještě dotace na provoz, takže proč by je nechtěli, že jo? A protože energetik u nás celá zjasně ovládní baroni ještě ti z roku 2010, který budou dostávat ty dotace až to do toho 30 a už spustíme zase od roku 24 spustíme zase dlouhodobý řetěz dotací obrovských, jo, to znamená další obrovský tunel, jo, který teda vlastně, když se to sečte, potom to dvojí teda, jo, ty dvojí dotace, no tak samozřejmě budeme mít nejvyšší ceny elektřiny v Evropě, teď se říká, že čtvrté nejvyšší nebo tak, ale hlavně je to úplně na nic, protože si s tím občas posvítíme a nikdy si s tím nezatopíme. A za 2 roky mají vypnout uhelné elektrárny. Takže dřevo říkají, že ne, tam zvyšují sazbu DPH, jak jsem říkal, takže to zdraží. Jo? A u plynu, to je úplně geniální, aby tyhle ty solární elektrárny mohly fungovat a nemuseli se používat uhelné zdroje na vyrovnávání výpadku elektřiny, tak řekli, tak postavíme plynové zdroje. No ty jsou výrazně lepší. Jsou levnější, náklady jenom 20-30 miliard třeba, jo, postavíte za 3 roky, ani ne třeba, za 2. Jo, je to dobrý, ale oni mají účinnost do 50%. Tak jaká ekologie? A teď si představte, že doma má třeba 800 tisíc lidí, já teď nevím, rodin, má doma kotle kondenzační, který mají účinnost 95%. Dvakrát vyšší, než mají ty paroplynové cykly, z kterých se vyrábí ta elektřina. A víte, co rozhodla vláda? Že ty kotle zavřem, ty domácí. Ano. Ty, který mají účinnost 95%. No to je ekologie. Tak proto já říkám, vláda Petra Fialy je vláda zločinců. Toto je úmysl. Já je nemůžu podezřívat, že jsou tak hloupí. To přeci s prominutím při jejich vzdělání není možný. To znamená, to jsou zločinci, kteří úmyslně likvidují obyvatelstvo, průmysl a celou Českou republiku. Ta Česká republika už je tak zadlužená, jo, že to nějaký HDP není vůbec důležitý. Nějaký poměr k HDP nebo tak. Ale když se podíváte absolutně na to zadlužení a na to, co si musí půjčovat ta vláda, jako to kešový, ty korunky, jako jo, tak potom zjišťujete, že jsme v úplně katastrofální situaci, kde už těžko to budeme vůbec splácet, za pár roků už to vůbec nesplatíme. Takže vláda úmyslně, ale naprosto úmyslně zvyšuje dluh státu, zvyšuje úsporným balíčkem zhoršuje a likviduje průmysl dalšíma daněma, jako zvýšení těch daní z nemovitostí, ty 2%, jak říkal pan Jonáš, je potřeba přes 20krát zvýšit tu daň z nemovitostí. A tady vidíte, že po té likvidaci, co má vláda za cíl? Zlikvidovat průmysl, zlikvidovat energetiku, zlikvidovat zemědělství a připravit lidi o domy.
To je Přesně přeci tak, úplně jasný. ano, ano. Ať už si to jednou lidi uvědomí. A teď to pocítí, jak říkali, bylo, já nevím, 20-30%, bylo, bych řekl, lidí, teda rodin ve státě, který už nejsou schopní zaplatit svoje výdaje, protože prostě na to už nemají a musí si půjčovat. No tak od ledna už to bude 50%. A já si myslím, když jsme u toho, jak jsme se bavili, že teda pan Fiala vyjel na cestu do Německa, on provokuje. Podle mě celá ta vláda chce pryč a neví, jak toho dosáhnout. Oni měli za úkol přivést tento stát na pokraj totální katastrofy, aby ten, kdo po nich přijde, aby už nemohl to dostat z tohohle toho šíleného stavu. A teď by potřebovali pryč. No, takže Petr Fiala provokuje. Vysloveně provokuje, aby lidi šli do ulic, aby ho svrhli. Teď to je naprosto nenormální, to jeho chování. Jo? Když si vemete ten energetický, klimatický balíček, to je, o čem mluvím, že teda to je tam je ta energetická koncepce, takzvaná ta bezemisní. Dítě to sprostá lež už od začátku. Už sprostá lež i z úrovně Evropské unie. Green Deal, celý to je postavený na emisích CO2. Strašně škodlivých. Ale když se podíváte na docenta Pokorného a další přední vědce, nejenom český, ale evropského formátu, tak oni říkají, že to je přesně naopak. Že to CO2 je prospěšný. To CO2 veškeré rostliny, lesy a vstřebávají a oni vlastně to zpracovávají v rámci fotosyntézy na kyslík, který potřebujeme. Přesně, životu. Tak, ano. A ty samé rostliny zároveň v rámci fotosyntézy vyrobí cukr. Na tento cukr, ten slouží pro výživu těch lesů, stromů, rostlin, veškerých. Neboli emise CO2 jsou velmi prospěšné. Samozřejmě to nemůže být moc, protože zase víme, jak je to škodlivý v rámci oteplování moří, tam ten plankton, korálový útesy a tak dále. Jo? Všechno má svoje hranice. Ale v principu teda to CO2 jako takové není škodlivé, naopak prospěšné. To, co je škodlivé, je to, že tady nám Evropská unie řekla, vy budete sloužit tomu, abyste pro celou Evropu postavili dálnice, sklady a montovny. A ty dálnice, sklady a montovny, tam ten povrch se ohřeje na 60-80 stupňů, zatímco na polích a v lesích máte 20 stupňů. Když máte 20 stupňů a zaprší, tak vlastně to, co se vypařuje, jde nahoru a vytváří to ty mraky, které se drží v krajině a zase spadnou ve formě deště. Když máte všechny ty montovny, sklady a dálnice a všechno, co teda nám určila Evropská unie a co se tady staví vrchem dolem, tak tam se ten povrch ohřeje na 80 stupňů. Ten horký vzduch vystoupá mnohem výše a větry odnese na moře a vláha spadne tam a my jsme bez deště. Ano. Proto tady prší méně. Takže celý je to podvod. Celý Green Deal je od začátku podvod lobbystických skupin s cílem zničit střední Evropu na východ od Německa. Zničit, totálně ji zlikvidovat. Na to používají takové hloupé fráze, nemáte žádný studie, podívejte se na Německo, který vyrábí 80-90% elektřiny z obnovitelných zdrojů. A emise jejich jsou dvojnásobný proti tomu, než začali s tou akcí OZE. A my tady vlastně musíme k těm našim solárním elektrárnám pouštět buď ty uhelné elektrárny a platit ty emisní povolenky, a nebo si postavíme ty paropliny jako takový a těmi to jako vyrovnáváme, ale jak říkám, tak jako tak obojí jsou nízkoúčinný zdroje. Tak když to spočítáte s tou nízkoúčinným solárníma, tak vlastně zjistíte, že účinnost těch solárů je někde na úrovni několika procent. Jako jo, 10% nebo něco, ale emise potom jsou obrovské, protože jak ten výkon těch solárních elektráren kolísá,
tak vy musíte ten zdroj mít pořád v záloze a musíte pořád regulovat jeho výkon. Tím pádem spotřeba energie těchto zdrojů kolísá a velmi výrazně se zvyšuje. To není jako pravidelný, bych řekl, provoz. Na vůbec jaderné elektrárny ty musí mít základní zatížení bez krytí těch výkyvů, jo, aby dobře fungovaly, aby neměly vysoké náklady. Takže vám zbývají ty uhelný a nejlépe ty paropliny. Jo? Ale tam jsem říkal, a tady vidíte, jak je celá státní energetická koncepce obrovský švindl. A jeden, teď si nevzpomenu na jméno, už jsem říkal, myslím, je to pan Klauser, nositel Nobelovy ceny za fyziku 21 nebo 22, k němu 100 dalších vědců, včetně řady dalších nositelů Nobelových cen, řekl, toto celé Green Deal a všechno, tato strategie, to je výmysl globálních elit. To je ten globalismus. To je prostě těch 2000 lidí na světě, 13 rodin v Americe, které si rozhodly, že zničí celý svět. Že přežijou, to není sci-fi, to je realita. Tady vidíte na loutkové vládě Petra Fialy, jak plní jejich příkazy. To, co oni říkají, musíme zničit lidi, to znamená jak? Co nejvyššíma cenama energie, covidem, emisníma povolenkama, jo? Všema těma to nástrojema, jo? Je budeme ničit, dusit, jo? A my vlastně je nebudeme ty lidi vůbec potřebovat. Když se pojáte na prognózu třeba pana Blahinky nebo pana Staňka, těch našich známých takových lidí, kteří se zabývají těmito věcmi, tak vlastně oni říkají, ano, toto je zcela jednoznačný cíl těch globálních elit a oni si v každém státu prostřednictvím institutu Aspen, kde ty kandidáti jsou bývalý ministr Vojtěch, Fiala, ale i pan Středula a řada dalších, jo, třeba Kovanda, ekonom a jiní. A prostřednictvím těchto lidí vlastně, a jsou to lidi ve vládě většinou, který jsou potom, který se jim daří dosadit do vlády, a tito lidé vlastně plní ty jejich příkazy a plní je důsledně. Když se podíváte to, co oni vymysleli, to je to LGBT něco ve školství, který má zničit životy dětí našich. To je taky jeden z těch cílů týhle globální strategie. Jo? To znamená, tahle naše vláda to důsledně plní. Plní to prosazováním Green Dealu v zemědělství. Zničit zemědělství. My tady nemáme produkovat žádný zemědělský plodiny. Máme je dovážet. Pan Fiala je jediný premiér na světě, který si myslí, že on bude dovážet zemědělské produkty. A my máme zásoby potravin na jeden den, Polsko na rok. Jak je to možné? A on ví moc dobře, proč je má na den. A proto říkám, že to jsou to zločinci. A proto říkám, že chtějí odejít z vlády. Protože už mají takovej strach. Toto, co vydali, ta klimatická dohoda, to už je jenom hřebíček do rakve. Protože teď už ve velkém, bez těch nových cen elektřiny a bez toho úsporného balíčku, bez těch dopadů, těchto hrůz a bez toho, že snižují dotace do českého zemědělství, aby zabránili našim zemědělcům, aby tady něco pěstovali, aby se sem vozilo karcinogenní kuřata z Ameriky a z Ukrajiny, aby se vozilo obilí plné pesticidů a jedů z Ukrajiny, jediný stát v Evropě, který tady spotřebováváme. To všechno je právě plnění úkolů tohoto centra, které plní loutkové vlády, včetně Petra Fialy. A ten je tvrdí nejlíp, toho přeci chválí na západě nejvíc, ale agentury, které hodnotí výkony premiérů, tak říkají, to je nejhorší premiér na světě. Ano, na světě. No, takže to byl ten úvod, jenom jak jste chtěl, do té souvislosti, že vlastně ty ceny energií jsou jenom jeden z mnoha nástrojů globalistů, který mají svoje cíle. Vyčistit toto území od jeho obyvatelstvo, zničit průmysl nejdřív, připravit lidi o domy. To je jejich cíl, já už to budu říkat nahlas, protože to jsou odborné věci podložené analýzama mnoha vědců. Jo? To není už něco, že by si jeden řekl. Ne, to jsou velmi seriózní lidi, ale i u nás. Vlastně máte ty odborníky, bych řekl jako toho pana Blahinku, což je zakladatel toho slušovického zázraku.
A ten právě velmi podporuje právě tu naši skupinu odborníků, kde je Jan Dejsek, já a tak dále. Jo. Právě říká, že prostě přes ty odborníky, že odborníci musí prostě to vzít do rukou a dát to dohromady a pak to zase předat politikům, ale že to musí být odborníci, kteří tady musí na základě opatření, protože ví, v čem je příčina a znají nástroje, takže to budou muset udělat. Jo. No a toho pana Staňka taky určitě znáte, že to je taky geniální člověk, takže to je, a potom ten pan Pokorný, to je zase člověk evropského formátu, docent Pokorný, který právě popsal příčiny těch klimatických změn, to, co jsem tady říkal. Že to CO2 není vůbec škodlivý, ale naopak prospěšný. A my za to CO2 platíme emisní povolenky. Přičemž ty emisní povolenky celosvětově tvoří v Evropě, nebo ty emise CO2, jenom několik procent, 100% na světě. Ale my tady se zničíme všechno kvůli těmhle a tady vidíte, že ty emisní povolenky jsou jenom nástroj, jak vybrat, vytáhnout peníze z Evropy a hlavně z České republiky a odvíst je do západní Evropy. To je jenom nástroj proto, protože emisní povolenky původně, tak jak to bylo myšleno a pár let to tak fungovalo, byly určeny proto, aby donutili majitele uhelných elektráren, aby rekonstruovali elektrárny, aby snížili emise rakovinotvorného prachu, síry, kysličníku siřičitého, a CO2 a všeho, jo, aby to snížili. Jo, a to se dařilo. Skutečně jsme četli v minulých letech, jak na elektrárnách se budují filtry pro zachycování popilku, jak už nejsou. A to ovzduší se vyčistilo. A když do toho vrazíte ty prachy a opravdu se to vyčistí, že emise síry už vlastně jsou velmi, velmi nízké, rakovinoporného taky, tak v tu dobu si vymyslí emisní povolenky na CO2. Samozřejmě, že ne už na tu cílu, síru a rakovinotvorný prach. To už je vyřešený. Tam by nic nedostali. No tak si vymyslí CO2. Jo? A to přesně vidíte. A místo toho, aby drželi ty ceny těch povolenek, když byly 20-30%, tak to skutečně stimulovalo ty vlastníky, aby ty opatření do úspor, aby do snížení těch emisí dělali. A oni je taky dělali. A jim se to vyplatilo při cenách elektřiny. No jo, ale oni pak ty ceny těch povolenek z 20 euro na tunu vytáhli na 20, 30, 50, 100 a ono to má být přeji i 200 a 300. No a to a pustili na trh spekulanty. Takže dneska tam mělo být zakázáno, že ty emisní povolenky vlastně by měly kupovat, prodávat si jenom producenti, jako jo, aby si tenhle ten obchod s tím. Ale oni tam pustili spekulanty, který umělé vlastně vytahují ty ceny těch emisních povolek nahoru mnohonásobně. No, zločin je tam pustit. To je zločin na úrovni Evropské unie. To ztrácí potom úplně smysl a logiku. No, a to celé má zase ještě širší kontext, což vysvětluje pan Blahinka ze Šlušovic, že prostě USA, které vlastně celý svět ovládly díky tomu, že uměle vytiskli to kvantitativní uvolňování, dolary jako papíry, které nejsou podložený žádným zlatem ani zbožím ničím, jenom papíry vytiskli. Za to si kupovali svět, všechny podniky po celém světě, vytvářeli, dostávali státy do dluhových pastí, dostávali obrovské peníze za úroky, za dluhy a všechno. No tak teď přišel BRICS, který řekl, a nechte si svoje dolary, my budeme obchodovat v lokálních měnách. A oni o to přišli. Tyto příjmy musí něčím nahradit. Čím? Covidem, válkou na Ukrajině, emisníma povolenkama. A tak proto ty ceny těch emisních povolenek tak jde vlastně stoupnou 10x a víc, než by mělo racionální smysl. Protože když cenu té povolenky vytáhnete na tu určitou úroveň, no tak majitel už potom řekne, no to už se mi nevyplatí, já to radši zavřu, což se právě teď děje. Jo? A tady vidíte tu zrůdnost, jak je to provázané všechno, ty opatření. Takže ty vlastně jak ty emisní povolenky, tak i to zvýšení cen té elektřiny zejména, je jenom nástroj, jakým chtějí vytáhnout ty peníze do USA, těm globalistům, protože oni přišli o ty peníze, které jim sebral ten BRICS, který už
jejich papírový dolary, ten papír, který si můžete zatopit v kamnech, protože nemají žádnou hodnotu, nejsou ničím podložený a už je teda nechtějí se takhle nechat vydírat, tak vlastně oni o ty obrovské peníze přišli a hrozí jim krach. V ekonomice USA hrozí krach. No tak si vymysleli právě emisní povolenky, co nejdražší ceny energií, teď naše elektrárny pořád vyrábějí na základě stejných nákladů. Tam není žádný důvod zvyšovat. Celá lipská burza je úplně k ničemu, ta není vůbec potřeba. Jo, to si můžou ty subjekty mezi sebou zobchodovat. To tady bylo taky dvoustranným, ale budiš, ty první roky to nějaký smysl mělo, no ale teď už i tu burzu ovládají globalisté. Takže si tam s cenama dělají, co chtějí. A když teďka Petr Fiala zjišťuje, že teda narazil s tím, že zvýšil takhle hrozně ty ceny elektřiny, ale pozor, to bude další rok zase to samý. A další rok zase to samý. Protože oni chtějí zrealizovat ty investice do těch sítí a to bude trvat 10 let, než to všechno zainvestují, těch 40 miliard. Takže oni každý rok zainvestují třeba 30-40 miliard. Teď máme výsledek první rok, pak bude 25, pak bude 26 a všude pořád budou. Ještě budeme platit solární baronům z roku 2010. Do toho roku 30. A už budeme platit další. No tak tahle vláda, umím si docela představit, kdybych byl Fiala a měl jeho povahu teda, tak radši si půjdu koupit do Německa Nutellu a řeknu, chrste pane, už mě radši vyhoďte. Jo, já už tohle, jako už je moc, to musí vědět sami ty lidi v té vládě. Takže oni dělají jednu pitomost za druhou, ale my jim nesmíme dovolit to, aby to, co oni přes svoje média šíří, oni jsou tak hloupí, oni tomu nerozumí. Ne. Oni jsou tak naprogramovaní. Jo? Oni jsou to pánové a dámy, který naprosto dobře ví a podle not zcela úmyslně realizují likvidaci České republiky. A lidí. Státu jako... A zároveň, pane Štěpáne, lidí, protože, jak jste říkal, tak oni nemůžou ty lidi tohleto všechno uníst. Platy se proti tomu nesvyšují adekvátní směrou, takže za chvíli ty lidi na to nebudou prostě mít na všechno. Už dneska máme 30% rodin pod hranicí chudoby, podle evropských norem. To je to, co jsem říkal. Že jich bude 50, ale teď si vemte, jak se to má řešit. Já dost dobře nechápu podnikatele a už vůbec ne ty odboráře, když absolvent Aspenu, to znamená globalista Středula, ano, tady organizuje stávky proti vládě. Teď on je s ní dohodnutý, teď to je jedna ruka. Ano, ano. Jo? Jako ten seznam těch lidí, kteří to absolvovali. A že a to je Světová zdravotnická organizace, pan Schwab a všichni tyhle. Jo? Celý tyhle ty organizace, už se všichni ví, kdo tam je, co ty organizace dělají. Jo? Prosazování globalismu, prosazování těchto cílů. Teď to pan Středula to taky dělá jako absolvent Aspenu. A on jde organizovat stávky. To jsou ty lidi tak hloupí pro Boha, že budou chodit do takových států. Dejte nám víc peněz. No stát jim je dá, zadluží ho ještě víc stát a ty lidi přijdou o ty baráky na 100%. Protože ještě zaplatí ty druhy toho státu. Se jim zase v dalších úsporných balíček, který budou každý rok k těm zvyšování cen elektřiny, každý rok přibydou ty úsporné balíčky. Budou muset být, protože ten dluh státu dramaticky roste. Jo? A on se musí, teda on se nesplácí, jo? On se pořád zvyšuje a ty úroky taky se zvyšují. Takže jako tento východisko stávky organizované panem Středulou, no ať se tam někdo nezlopí, jsou ty lidi tak hloupí už, nebo co? Teď přece se ví, kdo je absolvent toho Aspenu, že to byl i Andrej Babiš, který to teďka tají, ale o tom se mluví taky, ale ten se tam nějak nechal vyškrtnout prej, ale jinak tam máte 50-80 lidí, kteří plnějí pokyny. Je to pravda. Tyhle ty, o kterých jsme psali. Máte pravdu, pane Štěpáne, protože já mám uloženou na počítači, ještě když tam Andrej Babiš byl i s fotkou uveden jako člen Aspen institutu, tak jsem si to uložil. A on po čase nějaký z toho seznamu se nechal vyškrtnout, ale je Aspen Institut. Stejně jako pan Středula, to je praky pravda. A já se jenom divím a říkám to tady v rádiu od prezidentských voleb, že se divím, že ti odboráři takového člověka ještě strpí
a platí ho ze svých poplatků, ho platí, že ho nevyhodili. Já se tomu divím. Co pak nevyhodili? Ten trest by měl být asi větší. No to bez, no, bezesporu. Ty škody, které, to si vemte, jaký škody způsobují ty lidi, kteří dělají v cenzuře, že nám takovýhle informace sem nepustí. Ano, ano. Jo, že nepustí do médií nějak, že nepustí Štěpána Jandejska a další lidi, jo, do veřejnoprávních. Místo toho jsou tam hloupé úsměvě, opravdu teda stupidní soutěže, jo, seriály a všechno možný. Je nádherně, ještě zítra pojedeme na chatu. Tak v čem je problém? Zatím máme, benzín stojí 40, brzy už bude stát 60, pak 70, jo. A teďka, když si vememe, jak oni jako, když přišli o ty svoje papírové dolárky, které jsou na nic, že už svět nebude chtít, že bych řekl, že když vemete třeba zásoby ropy, tak ten BRICS, když přibere ty další státy a on si je vybírá taky podle toho, jaký mají surovinové zdroje, tak ten svět bude mít 70, ten BRICS bude mít 70% zásob třeba ropy, která je strašně důležitá. Hmm. Západ jenom 30, plus ty další státy, jo. No tak jako a těch 70% se bude obchodovat v juanech, v rublech a já nevím v čem, v lokálních měnách, ale ne v dolarech. Ano. Tím pádem Američané přijdou o ty příjmy. No co vymysleli? Řekli, podívejte se, vy ve svých domech máte auto, to je zdrojem emisí. Vy tam topíte kotlem, on má sice účinnost 95%, takže emise prachu síry nula, nějaký minimální emise CO2 jako zanedbatelný a tak, ale budete platit emise i z baráku, z topení, z auta, ze všeho, na co šáhnete, ze spotřebičů, který máte. Každý barák bude platit. A ty prachy půjdou těm globalistům, a to má nahradit ty škody, které vznikly z toho, že už ty jejich dolary nikdo nechce. Že už ty příjmy z těch dolarů, dá se říct falešných, takže už je mít nebudou. A to se musí něčím nahradit. Jo? Tak to jsou právě jako jeden z hlavních nástrojů, jsou ty emisní povolenky a druhej, ty šílené ceny elektřiny. A třeba i plynu a teď i uhlí a tak dále. Jo? Takže to jsou nástroje, které mají nahradit těm globalistům ty ušlý zisky. Protože těch 2000 lidí, který ovládají jako ten svět, tak ty oni vlastní přes 60% světového bohatství. Slyšíte dobře. Z 8 miliard 2000 lidí, 13 rodin, vlastní 60% světového bohatství. A jejich cíl je, aby vlastnili 100% světového bohatství, jak říká pan Schwab. My vás zbavíme, vy lidičky v České republice, veškerého majetku. Vždyť s tím máte hrozný starosti, my se o to postaráme. A to si budete žít. Ano, jo, když nebudete mít majetek, budete svobodní, říká pan Schwab. Ano, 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 to je ono. Jo. A to vidíte, jak to mají vymyšlený. Jo. A vytvoříme, oni říkají ty globalisti, vytvoříme jeden globální stát pro celý svět, tak oni taky mimo jiný zabijou třeba 140 milionů Američanů z těch 350. Hmm. Protože se jim taky nebude hodit. Tak ty lidi se jim tam taky nebudou hodit, jo? Do té jejich koncepce. Ano. Jo? Aby ohládovali ten stát, tak si nasadili a trvalo jim to desítky let, než si to vymysleli a spolu. Ve všech státech zainteresovali lidi různýma prostředkama, dosadili je do nejvyšších vládních funkcí v odboru ředitelů největších firem, všude, jako i do svazů průmyslových, všelijakých, jo, do zdravotnictví a tak dále. Jo. Pan Vojtěch, víte, to také absolventa Spenu, který byl u covidu. Jo. No tak, kdo viděl na Kolibodu? Andrej Babiš a další, pan Primula a jiní. Jo, takže to je celý prostě takhle, že bude jeden globální stát, no a vlastně oni říkají, no jo, ale my vlastně teď jsme technicky tak daleko, že vytvoříme nové generace robotů, kteří nahradí lidi a my ty lidi už nebudeme potřebovat, tak na co je budeme živit. A proto je ten jeden globální stát a proto jsou loutkové vlády a proto tyto vlády dělají programy jako zvyšování cen elektřiny a emisní povolenky a covidy a válka Ukrajina-Rusko, ta přeci není vůbec o nějakým, o Ukrajinu vůbec nejde, že jo.
Tam jako to je úplně nezajímavý, ale tam jde úplně o jiné věci, aby tady bylo to napětí, aby se pro nás, aby se zrušily veškeré dodávky ruských levných surovin, ať už je to ropa, nebo plyn, nebo uhlí, nebo všechno, ty trasy, které byly z Ruska a byly velmi levné a Rusové je nabízeli celému světu strašlivě levně. No tak to všechno zakázali díky té Ukrajině, kterou tam ovládli. To se všechno zničí, to nebude. A všechno budeme kupovat dvakrát, třikrát dráž od Američanů. Takže oni investují, tady je zákaz obchodování z Ruska, sankce, a oni obrovské investice vložili právě do rozvoje ložisek na skapalněných plyn v Rusku. Ano, Američani. Ano. A to potom vyrábějí, dovážejí loděma, na lodi přehodí vlaječku z Rusky na americkou a dovezou nám to sem jako americký. A když si tady dneska uděláte rozbor kvality plynu, tak máte zase 100% ruskýho. Jenom se mu říká německý, evropský, americký, já nevím jaký, arabský není, je dál 100% ruský, ale je dopravený po moři, ne tím levným potrubím k nám, ale drahýma loděma. A ty obrovské emise při té lodní dopravě, vy musíte ten plyn, když ho vytěžíte, tak ho musíte skapalnit minus 162 stupňů. Obrovské emise. Pak ho dopravíte lodí. Obrovské emise a ztráty. Potom přistane v přístavu. Tam to musíte zase splynit. Obrovské ztráty. Pak to dopravíte ještě potrubí. Jo? No, neboli mnohonásobně vyšší emise, než kdyby to šlo těma trubkama, třeba ten plyn. Jo? No jo, ale to je ideově čistý plyn. A tady máte skupinu idiotů totálních politických, kteří jsou úplně hloupí, kteří jako to vůbec nejsou schopní, protože jsou ideologie a jinak nic. Nic s Ruskem a nic, i kdybychom neměli co jíst. Jo, jak říká pan Bartuška, já třeba budu chodit nahej a budu jíst chrousty, mě to je jedno, ale hlavně ne z Ruska. Mm. No tak takovýhle magory tady máme. Jo. Ty tady ovládají tento stát, tyto lidé. Jo. No tak to je pak těžký a oni si vystačí s tím a 80% národa tomu ještě věřilo, že vlastně všechno je vina Rusů. To je naučili, ať bylo cokoliv, všimněte si Karla Gotta před těma pár lety. Ze dne na den, on byl dobrý, všechno, ze dne na den byl rusofil, putinovec a všechno. To řekl, pozor, tady ovládají svět neznámé síly. A to se nesmělo říct nahlas. V té době to neměli ještě v rukou, bylo to pro ně velmi nebezpečný. Ano, takže se odstavil, že jo, a tak dále, a už byl putinovec a už to jelo. To byl takový první u nás, bych řekl, známý případ likvidace prakticky člověka, který byl zdravý a absolutně lidi miloval, tak z něj ty média, které už měli v ruce, i co je Česká televize, to je nástroj globalismu, nic jiného. Co je Seznam? Nástroj globalistů, nic jiného. Jo? Co je Forum 24? Sudeťácký plátek, který teď nedávno psali, že se musí zrušit zase Benešovy dekrety. No to by se jim hodilo. No a vláda co? Že jim dá příspěvek na Forum 24. Tak vidíte, jaká ta vláda je. Slouží Němcům, slouží Američanům, slouží globalistům. Vláda česká je globalistická, proto říkám, je to vláda zločinců a ty lidi, ať už si to rychle uvědomí, pokud nepůjdou do ulic, jako v roce 89, je to tak jednoduché. Je potřeba se domluvit, aby v pravý okamžik vyrazili jste k domu do těch ulic. A byli tam týden. A máme tu vládu pryč. Vy jste říkal ten příklad toho Islandu, to jsme si neříkali, že jo? Ale to já jsem to tady podrobně už rozebíral, pane Štěpáne, ten Island. Jo, no. Ano. Takže tam to dokázali, že prostě dokázali vlastně znárodnit banky, zavřít bankéře, no, ano. Vyhodit politiky, udělat ústavu a dosadit do vlády odborníky a najednou to funguje. No. Takže zatím jiná cesta podle mě není. No. A navíc tam Island ještě přijal islandský parlament, mimochodem je nejstarší na světě, ten islandský parlament od roku 2004, tak odsouhlasil, že Island nebude za bankéře platit dluhy, které bankéři nadělali. Jo? Takže islandský stát to platit nebude. Ale ještě jsem se chtěl zeptat, u toho to se hodně lidi ptají, když teďka oni furt zvou a budou zražovat tu elektřinu, jak to bude s lidmi, kteří si teď, třeba minulý měsíc, nasmlouvali s těmi dodavateli elektrické energie zastropování cen energie na 2 roky?
Já jsem byl u toho, když se to minulý měsíc dělalo. Právě to je, jak je ta cena elektřiny, má ty dvě složky. Tak ta jedna, o které mluvíte, to je ta silová elektřina, to je vlastně ten vlastní tok elektřiny, toho média. Ano. Jo, toho se tohle týká, to si zastropali na 2 roky. A pak máte na faktuře druhou část, která se jmenuje distribuce, a tam máte napsáno, že co je vlastní distribuce, přenosové služby, poplatek za obnovitelné zdroje, já nevím, na OT a řada takovýchhle položek. To všechno dohromady je ta druhá složka ceny. A tato složka ceny se zvyšuje. Regulační úřad ji každý rok od 1. ledna vydává nový cenový výměr. Samozřejmě to vždycky zvýší. Bylo to několik procent meziročně, anebo vůbec ne, nebo na západě v době krize to šlo i dolů, ale tady se to teď zvýší o těch 30% tohle. Takže s tímhle vy nic neuděláte jako lidi, to vydává regulační úřad a vy to musíte zaplatit, protože to nesouvisí s dodávkou té elektřiny nebo plynu. Jo? To platíte za ty sítě, za ty dráty, za ty plynovody a za ty služby kolem nich. Takže za ten servis, opravy, údržbu a tohle. Jo, takže jasně. To, co se bavíme, že si zafixovali, to si zafixovali tak, že klesne jim cena elektřiny třeba o 10-20%, třeba i, jo, když někomu, ale stoupne jim o 70% ta druhá část té ceny, to je ta distribuce. Takže abychom pane Štěpáne, to lidem řekli úplně jasně. Jo? Ať má kdokoliv zastropovanou cenu, stejně se tomu zdražení nevyhne, protože to je udělané tak, že se zastropovala jenom jedna část a ta druhá část je volně pohyblivá. To znamená, že lidi, kteří mi píšou, já mám zastropovanou cenu teď nedávno, právě před měsícem jsem si to podepisoval, tak mě se cena zvýšení netýká. Týká se to naprosto všech. Mám pravdu? No jistě. Samozřejmě to je to, co celou dobu se bavíme. Ta druhá složka ceny nesouvisí s dodávkou elektřiny, ale s těma drátama a ta se zvýší každému, ať má s jakýmkoliv dodavatelem, jakkoliv stalo, to se toho vůbec netýká, ty smlouvy na dodávky plynu. Jo? Je to svinstvo. No, to svinstvo. Máte jako u té vody, to přeci bylo taky známý. Ano. Přeci víte, že cena vody je nějaká a ona se potom zvyšuje, protože tam platíte ty potrubí a ty náklady na to potrubí a tam jsou vysoké ztráty a my je musíme odstranit, takže vy jste snížili spotřebu vody, já nevím, o kolik, o 50 litrů, o 30, ale zaplatíte ročně o 20 tisíc víc, protože vám stoupla ty náklady na výměnu těch vodovodních trubek. A to je to samý tady. No, tady u té vody, pane Štěpáne, je zajímavý. Já jsem nedávno asi 2 měsíce, četl takové srovnání. Spotřeba vody průměru pro domácnosti od roku 90 do roku 22 klesla zhruba o 51%. Jak lidi začali šetřit vodou. Tím, čím víc lidí šetří vodou, aby firmy nepřicházely Veolia a podobné vozisky, tím víc zdražují, takže je to spirála jdoucí nahoru a zaplatí to zase jenom člověk. No a to samé se vlastně stalo teď v elektřině. Přesně tak. Nejvíc v elektřině výrazně méně plynu, jo, protože tam to bude výrazně mírnější. No. A je to přesně, správně jste to řekl, této zločinecké vládě nejde o nic jiného, než o zničení východní Evropy, Slovanů. No je to tak, je to úplně jasný. Tak teď už proto jsou zcela jasný důkazy. Když se podíváte na zveřejňované plány globalistů, tak to tam přesně najdete. Ano. Jak to se to má dělat. To je naprosto jasně popsané. A to jsou všechny ty věci, naše vláda to plní na 100% a ještě víc. No, ale jsme jediný stát, který se nebrání, to zase musím říct, že teda ať je to, jak je to, teď tady budete mít Fica na Slovensku, který si to nenechá líbit. No, jako jeden z těch dalších nástrojů jsou migranti. Že promísím to obyvatelstvo migrantama, který jsem naženu. No a to se teďka děje, že Poláci, Maďaři, Němci zavřeli všichni hranice. Slovensko, stará vláda paní Čaputový, nechala otevřený hranice, že desítky tisíc migrantů, včetně islamistů, se nahrnuli na Slovensko a do čera máme je tu.
Neboli promísí se obyvatelstvo, každý z nich má 10 dětí, začnou dělat rozbroje a je to. Máme to tady, jo. Tak ono to je se, další nástup. Ono se, pane Štěpáne, vůbec nepíše. Já jsem tady měl, minulý týden jsem tady měl Radka Kotena, ten je v bezpečnostním výboru, a on říkal, že se vůbec nepíše veřejně jako v médiích a nemluví o tom v televizi, jak enormně narostla trestná činnost těch migrantů. Je to přes víc jak 30% nárůst. Jo? A nejenom migrantů, těch muslimských, arabských, černošských, afrických, ale i těch utečenců z Ukrajiny. I tam enormně narostla trestná činnost. Takže za chvíli to bude dopadat tak, jako ve Velké Británii, kde lidi utíkají na samoty a do vesnic, protože v městech už jim jde jako rodilým Angličanům bílé pleti o život. A tohle to je ten účel, tohle to je ten záměr. Víme, kdo je Francie, Německo, teď si podívejte i Norsko, Švédsko, ano, ano. Se rozšiřuje v celé západní Evropě. My jsme zatím byli ušetřeni toho, ale tím, jak se na Slovensku otevřely hranice, teď tady je Robert Fico, už vláda je jmenovaná, tak první, co udělá, že zavře hranice. Ano, jo? Přesně tak. Že tím snad budeme uchráněni, ale jako není to dobrá situace. A zase tady máte důkaz, jak je to všude stejný a jak ty globalisti ty své plány realizují, že jeden z těch nástrojů jsou migranti. A jak to plní naše vláda? Jo? Jak naše vláda jediná dováží rakovinotvorné ukrajinské obilí? Jediná. Jediná, ano, jediná. Jediná, nikdo jiný. Jo? Takže žádný jiný stát. Takže potom vidíte, ty Bulhaři už asi pětkrát svrhli vládu, vždycky pomocí nějakých švindlů tam dosadí zase tu proglobální vládu, jo, a zase tam jsou prostě brání se. Maďarech nemluvím, Maďarsko obrovsky zkvétá ekonomicky. To jsou vždy, co se tady píše. Ano, jsou, já jsem to četl dneska. Obrovsky zkvétá. Když se podíváme jenom ty dálnice, 200 kilometrů za rok, u nás 20, to, že neplatí dálniční známky, a co všechno jim odpustili, daně a všechno možné, jak jim dávají porodný třeba v Maďarsku 10 000 a na výstavbu domů jim dávají nenávratný. Proč je Maďarsku inflace? Protože dávají rodinám obrovský dotace na výstavu rodinných domků. Ty potom ty peníze utratí, stoupne poptávka, no tak stoupnou ceny. Ale to je rozumná inflace. Ale to, co je u nás ta inflace, ta je způsobená špatným hospodařením vlády, ničím jiným, která nemá žádný přínos. Jenom nám užírá úspory. Víte, inflace vysoká znamená, že klesají lidem úspory, hodnota toho, co mají banka. No proto to, taky pan Stanjura, pane Štěpáne, proto taky pan Stanjura, ministr financí, jakožto elektrikář tomu velmi dobře rozumí, tak prohlásil před časem, že Češi, i když mají nižší mzdy než Západ, mají mnohem větší úspory než na Západě. A právě tyto opatření jsou v první řadě uvedena proto, aby Čechy připravili ty opatření o úspory. Každý člověk si radši šáhne na úspory, než by přišel o barák, ale až nebude ty úspory mít, což je právě ten důsledek toho, co se teďka ta naše vláda o to snaží, tak o ty baráky přijdeme stejně. Protože jich máme nejvíc v Evropské unii, máme soukromých objektů, teda v soukromých rukách ty nemovitosti. A to je rozčiluje. To je rozčiluje, to je tučný sousto. Že? Přesně je, tak, přesně jasný, tak. Dokonce zničení průmyslu, který ovládnou, a ano. Jako tak na řadě jsou domy. A teď mi řekněte, pane Štěpáne, co všechno musí přijít, aby se ty lidi zvedli. Aby šli milionoví, aby šli na vládu, aby šli, prorazili ty policejní kordony. Víte, já jsem se tenkrát bavil s nějakým policajtem a ten policajt říkal, když je někde 5 000, 6 000 lidí, s tím si zvládne ty speciální oddíly. Když je někde 50, 30, 50 000, tak taky. Ale jak tam bude 200, 300, 400 000, tak už policie zasahovat nebude, protože by to nezvládla a dostali by na bodku. A já říkám, co se musí ještě stát, aby takhle masivně šli lidi a normálně šli na tu vládu a vykřičet a jdou pryč. Ale
No. Kdo přijde po nich? Podívejte se na preference. 35% Babiš. No jistě, když se podíváček na preference, tak víme, že Andrej Babiš to je to samý, protože to, co je Fiala, protože on viděl na covidu, on pustil migranty, on odsouhlasil Green Deal, on odsouhlasil zákaz spalovacích motorů. On, když jel do Bruselu, tak vždycky vykřikoval, jak tam bojuje, a potom vždycky přišly zprávy, jak jim odsouhlasil úplně všechno, až doma lže. Přesně tak, přesně tak. Tento populista má takovouhle, to je degenerace národa. To je hloupost nekonečná, že jo? No. To hrozí zánikem celého národa, celého státu díky takovýmto lidem, ale hlavně díky cenzuře, která je tak. Teďka bylo nějaké zasedání, kde bylo 120 států a bavili se o cenzuře, kde jaká je, a těch 120 států se tam zúčastnilo a debatovali o tom, co s tou cenzurou a jak. Kolik si myslíte, že tam bylo z České republiky zástupců? Já vůbec nevím o tom, že by se to konalo, takže nevím. No, ani jeden. Ani jeden, já jsem si to myslel, ani jeden. Máme přeci. A tady vidíte zase podvod té vlády. Ano. Tady je nejtužší cenzura na světě, která zabrání jakýkoliv pravdivý informaci. Tady je tým profesionálních novinářů cvičený 10 let, aby lhali, přetvářeli články, jo, dezinformace, jo, všechno překroutili. A no a my tady nemáme jako žádnou cenzuru. Když je pravdivá informace, se nedostane. Jako vás by mělo poslouchat třeba 300 tisíc lidí, kdyby bylo všechno normální. Jo? Jo, že prostě by řekli, tady jsou nějaké nezávislé informace, pravdivé, ale ty lidi jsou tak hloupí a tak líní a pohodlní, že prostě si to nenajdou, ten pořad. Ale... A nebo zhlouplí těma médiema, který jim říká, to jsou dezoláti, a podívejte se, on je u soudu a tohle. Ano, tak přesně tak. Jo, prostě úplně zhlouplí do toho ty injekce covidový, který v sobě měli Bůh ví co, jak se teďka ukazuje ten dramatický nárůst jako sebevrážd, protože to má mít za důsledek i psychické poruchy a vážný, teda jak zdravý člověk jde po ulici a najednou se skácí mrtvej a všechno to, o čem říkají vědci, o tom mluví, to jsou prostě debaty naprosto odborný a jasný, co to všechno způsobuješ. Takže tohle všechno dohromady a o tom taky nikde ani slovo. Jo? To znamená, to všechno se tají s tím cílem, že oni plní, i ty novináři, plní ty cíle těch globalistů, aby se k těm lidem nedostala žádná informace, že mají být zlikvidováni prostřednictvím covidu, prostřednictvím ukrajinské vlády, prostřednictvím migrantů, prostřednictvím emisních povolenek, jo? Prostřednictvím vysokých cen energií, prostřednictvím vysokých daní. To všechno tato vláda realizuje. A realizuje to 10x ve větší míře než jiný státy. Takže my od ledna budeme mít ty ceny elektřiny nebo i plynu 2x, 3x vyšší než jinde. Průmysl tady nic nevyrobí, tady žádnej nebude. Petr Fiala říká, já nechci nic vyrábět, já budu dovážet. Ano, ano. Jenomže když dováží, tak mu potom, když se to nevyrobí doma, tak mu chybí příjmy daně ze zisku, DPH, spotřební daně a všech těch daní, který normálně dostává od domácích výrobců. No a když se to doveze, kromě toho, že to je obvykle jedovatý, jo, třeba ty potraviny, no tak z toho nemá nic. A on jásá. Oni vybízejí, včetně pana Křečka, aby si jezdili kupovat do Polska. Je to normální? Tyhle lidi nemají co dělat ve funkcích. Až to někdo jim sečte, ty škody, a vyčíslí, co způsobili ti lidé osobně, tak to může vést skutečně jako bych pro ně dramatickým následkům. A proto si myslím, že ty lidé se snaží hodně rychle utéct z těch funkcí, ale nikdo jim to zatím nedovolí, dokud nedokončí svoje dílo zkázy. Tak, pane Štěpáne, uplynula nám první hodinka, děkuju, bylo to velmi zajímavé. A vy, vážení přátelé, můžete, jak vidím, že už píšete na pana Vladimíra Štěpána dotazy na SMSky, tak o 8:45, když se opět s panem Štěpánem uslyšíte, včetně mě tedy, tak můžete volat i přímo do vysílání na telefon 731 720 756, to znamená
do studia Beta. Pane Štěpáne, prosím, zůstaňte připojený a ve čtvrt na 9 se opět uslyšíme a budeme si pokračovat povídání, ano? Ano. Po přestávce. A já volám pana Vladimíra Štěpána. Pane Štěpáne, slyšíme se? Jo, jo, dobrý den. Tak ještě jednou dobrý večer. No a protože tady máme hodně otázek, tak přejdeme rovnou na SMSky našich posluchačů. A znova říkám, beru to od těch SMSek, které přicházely první. Dobrý večer. To chyběli ty politici ve škole, když se učilo, že CO2 je takzvaná potrava rostlin a hlavně lesů. Nás učili, že stromy vyrábějí kyslík pro nás a CO2 je zase potrava pro ně. Hezký večer, Silvie z Ústí. A já ještě dodám, že bez CO2 by nevyrostla jediná rostlinka, nejenom stromy, ale ani jediná rostlina na poli. Tak prosím, pane Štěpáne. No, tomu není co dodat. No, je vidět, že se ta paní, naše posluchačka, dobře učila, protože jako to skutečně je tak, jak říkala, no, prostě CO2 není nic škodlivýho, jo, takže je vidět zase, že to je úmysl tohle, no. Přesně tak. Vymysleli si to z těch důvodů, co jsem říkal, že teda přišli na to, že jako se sírou a s rakovinotvorným prachem už to nejde, to už je snížený na minimum, takže zkrátka si vymysleli tohle. No. A víte, co jsem četl? Je to totálně nesmysl, ale podařilo se jim převálcovat všechno. A víte, co já jsem si dokonce přečetl, že největším producentem CO2 jsou světové moře a oceány a plankton. Takže by mě zajímalo, jak budou chtít ti globalisti šílení z Green Dealu eliminovat výrobu CO2 z planktonu. No, tak to se mě neptejte, to já opravdu nevím. No ne, to rozumíte ten paradox. Moje manželka, která tady o tom ví daleko víc než já, o tomhle nikdy neslyšela, že by to člověk už jako opravdu, já nevím, no, co si o tom vše myslet. No. Ne, ale teďka mi ještě řekněte jednu věc, pane Štěpáne. O tom, co jste tam vyprávěl, nebo co minulou hodinu. Jak je možné, že tolik lidí, vycházím z těch diskuzí pod těmi článkami mainstreamu, ještě těmto zločincům ve vládě věří. A třikrát po sobě volili ty samé zločince. Já to nechápu. No, právě to, co vlastně třeba dneska říkal na přednášce ten pan Blahinka z těch Slušovic, on říká, ono je to tak a je to asi pravda. Když si vemete, tady se vlastně ta životní úroveň dost zvýšila, tady lidi měli všechno, žili jsme si dobře, jezdili na dovolenou, u každého baráku dvě auta, baráky jsou zrekonstruovaný hodně, takže jsme vybavení relativně nový. No a teď teda dochází k tomu, že ty příjmy se snižujou, ale zatím se to týká jenom 30% obyvatel a až se to bude týkat 60%, tak lidi vyjdou do ulic. Teď myslím to, že ty lidi jsou pod tou hranicí, kdy už nejsou schopni klít ty mandatorní náklady jako na nájem, na opravy, jo, a tak dále, na energie, už to nejsou. Když už to bude 60%, pak teprve půjdou do ulic. 30% národa nepůjde a řada desítky procent lidí ještě prostě je to nepostihuje za prvé a za druhý ta účinnost té cenzury, těch jejich akcí, to je tak propraxovaný takový Goebbelsovský systém, jo, manipulativní, že prostě ty lidi tomu věří. Oni tomu věří, to je neuvěřitelný a strašně to postihuje vysokoškoláky. Já tomu vůbec nerozumím. Já taky ty lidi s těma vysokýma školama, často právníci a podobně, jo, tak ty mají nejjasnější představu, že nejlepší premiér na světě je Fiala. Jo? No protože jich se to netýká. Zatím. Oni si myslí, že oni přežijou všechno a na všechno budou mít. Ano, ano.
Ale takže... nebudou, pane Štěpáne, nebudou, protože i ti právníci jsou živi z peněz lidí, z peněz občanů, no, klientů. Si oni si to nepřipustí. A když oni nebudou... Si nepřipustí. Jo, oni si myslí, že to bude věčně, že pořád budou mít dost klientů, budou zvyšovat své hodinové sazby. Jo, když se podíváte na poplatky všech těch notářů a všeho meziročně, no to je inflace. Ano. To by mě zajímalo, jako co to může ovlivnit. Jo, to... Jestli teda papír tak zdražil, nebo co zdražilo, že prostě ano. Tyhle ty služby státních úřadů a všeho možného se dramaticky zvyšujou. No. Tak, vezmeme první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Jura z Prahy. Zdravím pana Štěpána, sleduju všechny jeho vystoupení, co takhle pořádají jako po republice, všechno ze streamů a tohle. To mi to strašně líbí. Jedinou výtku mám teda k tomu, že vlastně oni zakládají teďka nějakou politickou stranu nebo politické hnutí, což jde jenom k další marginalizaci. Že prostě myslím si, že pan Noveský to udělal mnohem jako asi líp pro všechny ostatní. Ale mám otázku týkající se toho, jestli má, když tady právě na začátku hnedka pořadu říkal, jak ti to bude s těma sazbama za distribuci, tak jestli už jsou nějaké informace o tom, jak se to bude týkat jakoby jednotlivých distribučních sazeb, protože tam jsou obrovský rozdíly, že jo, třeba normální D01 v té bytové sazbě, tam je třeba kačka 60 za kWh v současnosti, ale já třeba, co mám přímo topnou sazbu, tak tam je 10 a 15 halířů, tak a tam se právě bojím, že tam se to teda jako bude zvedat podobně jako s tím průmyslem. A pak jsem se chtěl zeptat, z toho mi teda pan Noveský posledně vyklouzl z téhle otázky, jestli má nějakou představu, jak se stanovují vlastně ty ceny, ten operátor z trhu s energiemi, jak to jakoby stanovuje, protože já jsem teda normálně na těch spotových cenách jako funguju. A myslím si, že tam jako ten trh jako funguje opravdu jako tržně, protože třeba teďka se nejspíš rozjeli kogenerace a ty noční sazby jakoby spadly vlastně na nějaký halíře a podobně. Takže já bych prostě nějak, jestli bych se víc věnoval tady právě té energetice, to bych tak jako nějak to líp vysvětlil. Já vám moc děkuju a budu si to poslouchat v rádiu. Dobře, naschledanou. Naschledanou. Tak hlavně ty sazby, no. No tak co se týče těch sazeb, tak prakticky není velký rozdíl ve všech základních sazbách u té distribuce, tak to zvýšení je velmi podobné procentně, jo, takže tam není rozdíl a ten výsledek potom je, že u všech těch třech sazeb, když se to promítne do celkové ceny, tak prostě ta cena celková stoupne včetně té distribuce asi tak o 30%. U těch nižších víc, u těch vyšších jako spotřeb víc, ale to podstatné je skutečně to tepelné čerpadlo, kde ta sazba se navyšuje mnohonásobně. Jo, tam to je skutečně dramatické, to je to naprosto nelogické. Ale tady je ještě jako určitá taková šance, že vlastně 1. listopadu byl zahájen takový ten proces připomínkového řízení. A ten definitivní výměr ERÚ, ten bude vydaný až koncem listopadu. Takže já myslím, že tady vláda, aby se víte, jak se to dělá, neměl bych zvyšovat vůbec, zvýším o 100, jsou protesty, takže zvýším o 50 a jsem slavnej. No. Tak takhle bych očekal, že asi bude strategie jako té vlády. No. Takže to je k tomuhle, jinak co se týče té strany toho hnutí, ono to bylo tak, že my jsme 2 roky zkoušeli, jak vládním stranám, tak opozici dávat naše podklady, abychom dostali stát z krize. Například já jsem napsal panu Havlíčkovi, podívejte se, stoupne cena na burze dramaticky, teď je stejná na burze i ta fix a teoreticky to vypadá, že není problém, ale bude obrovský problém, ty ceny na burze stoupnou mnohonásobně. Jo, pojďte to řešit, musíme udělat kontrakt jako všechny ostatní státy, dlouhodobý. No, dostal jsem dopis podepsaný panem Havlíčkem, není to pravda, ceny na burze se nezvýší. Tak tenhle člověk nás připravil o 150 miliard ročně. Jo, protože kdybychom to udělali, tak jako ostatní státy,
že bychom tu spotřebu plynu založili na dlouhodobým kontraktu s levnýma cenama, no tak nemáme tyhle problémy. Jako jo. Takže tyto věci jsme dávali, ale nejenom vládě, tehdy byla vláda ANO, ale i těm opozičním stranám. A nakonec jsme nenašli stranu, teda, která by vlastně, kde bychom měli nějakou jistotu, garanci, že ty naše věci promítnou nejenom do volebních hesel, aby získali hlasy, ale opravdu do nějakých změn, které by se měly realizovat. Jo. Tu jsme nenašli, tak po těch dvou letech jsme se rozešli, pan Novéský šel k SPD nějak radit a bude radit jakýkoliv straně, to znamená všem jako těm stranám politickým. My jsme řekli, že žádný teda už radit nebudeme po těch zkušenostech. No a takhle jsme se rozdělili, Jirka Havel si šel dělat to svoje povídání s Martinem Kollerem. No a my jako hnutí, my jsme to založili právě na tom, že jsme přibrali další odborníky vrcholný a že za náma stojí právě ten pan Blahinka, Staněk, Pokorný, největší kapacity, hlásí se k nám velký odběratele a my cílíme vůbec ne na voliče SPD nebo KSČ. My cílíme na voliče ANO a ODS. Jo, to jsou nejvíc zklamaný voliči. My musíme dát dohromady hospodářství. Náš zájem je průmysl, energetika, voda, dřevo, prostě tyhle základní věci, ale dneska už taky obrana, školství a tak dále, jo, to rozšiřujeme. No a takže z těchto důvodů, že se k nám takhle hlásili odborníci, teď nás chtějí podporovat podnikatelé, kteří se hlásejí, že by nás chtěli podporovat a sponzorovat z různých oborů a lidi a různě, takže jsme se rozhodli takto, no. A nevím, co jako drobíme, tomu moc nerozumím. Koho bychom drobili, když my necílíme na voliče třeba SPD nebo KSČM, nebo já nevím ko. A my cílíme právě na ty voliče těch zklamaných stran. No, takže si myslím, že to byla asi jediná možná volba. A když bychom to nebyli my, tak tady nebude nikdo, kdo udělá změnu. Víte o nějaký straně, když bych se ho zeptal, která udělá změnu? Má někdo konkrétní program? Má někdo konkrétní návrhy, jak to udělat a změnit? Jako když řeknu já, když vím, jak snížím ceny elektřiny, nebo vyřeším plyn, nebo Jandejsek, jak vrátí soběstačnost zemědělství. Má nějaká strana tyhle konkrétní návrhy a uvedla je? Já o žádný nevím. A to byl ten důvod, proč jsme to založili. Takže, jestli ty tam to dobře rozuměl, tak se to sdružení JASAN hodlá jít do voleb. Ano. Ano, to bude brzy zaregistrovaný a pak rozjede teda kampaň. Říkám, tam bude jako s těma stranama, který považujeme, jako s kterýma by se dalo jednat, pokud teda budou chtít opravdu něco změnit, typu právě třeba SPD, se jednat dá, ale v životě nebudeme jednat s ODS, pětikolkou a s takovýma dle stranama, jo. A s Andrejem Babišem taky ne, teda. A ani s Přísahou. A ani s Rajchlem, to považujeme za řízenou opozici. Takže jako vyplnili jsme nějaký prostor stran, který zcela selhali. A teď uvidíme, kdo se připojí. My nebudeme řešit, jestli je nějaká strana pravá nebo levá nebo populistická, jak je kdo očerňuje. My nebudeme řešit pravý, levý. My budeme řešit, jestli jsou tady globalistické strany a pronárodní. A pronárodní strany, tak jak se jeví potenciálně, je SPD, KSČ a o žádný jiný nevím. Jo? A těch proti globalistický, to je jasný, zničující strany pětikolka. Zcela jasný a prokazatelně. A pak jsou takový nějaký rádoby strany, které se tváří jako opoziční, ale ve skutečnosti je to řízená opozice. Nebudu jmenovat, jako, ale asi víme, o koho jde. Takže ta naše vůha byla naprosto racionální a uvidíme, jak uspějeme, až do toho šlápneme. Tak jdeme na další dotaz. Děkuji za odpověď. Dobrý večer, pane Kapala a pane Štěpáne. O zvýšení regulované složky se uvažuje velmi dlouho. Dokonce se uvažovalo zavedení změny měsíční částky zajištič podle spotřeby podobně jako u plynu. Pozor, u plynu platí při nízké spotřebě, máte dražší měsíční paušál a levnější plyn a při vyšší spotřebě je to naopak.
Pozor, u elektřiny se uvažuje pouze zvedání měsíčního paušálu při nízké spotřebě elektrické energie. To vše zdůvodňují, že správa elektrické soustavy je stejně drahá při nízké nebo vysoké spotřebě. Naschledanou Tomáš Vysočiny. Ano, on to je běžně, to dělá, já jsem o tom hovořil s tou vodou, když lidi šetří a mají nízký spotřeby, no tak si jim zvednou paušály, aby ty firmy nepřišly o zisky. To tak, pane Štěpáne? No jistě, tyhle ty obchodní praktiky, kde si stálým platem jako zvyšují svoje příjmy, v případě, že jim klesnou z dodávky ty energie, to je jako celkem běžný, že jo. Takže, ale jako já myslím, že pořád musíme brát v úvahu, že tady to zvýšení ty distribuční sazby je naprosto zbytečný a nesmyslný. Že musíme bojovat proti tomu právě i ta naše strana, nebo co to bude hnutí. Prostě tomuhle chci. Já chci teď navrhnout zrušení toho zákona o těch klimatických změnách, ten, který byl přijatý teďka, nedávno, před pár dny. Zrušení to znamená, to by znamenalo i snížení těch distribučních poplatků, žádné zvyšování, spíše snižování. Jo? Prostě nebudeme budovat ty soláry nesmyslný a větrníky, který nám ničí navíc ještě životní prostředí a nic z nich nevyrobíme. Budeme dávat lidem na baráky, aby snížili spotřebu. Budeme dávat fabrikám do nové technologie, aby snížili spotřebu. To znamená, ty fondy, které jsou určené, bych řekl na to, abychom zefektivnili odběr té energie, tak ty bychom využili úplně jinak. Já bych jako zprivatizoval ČES, ne zestátnil, ale zprivatizoval bych ho tak, že bych 100% akcí rozdal lidem a městům a obcím, tak jako to mají v Německu. Tam to dávají i krajům. Když to uděláme státu, tak je to černá skříňka a podle mě tam mizí v té černé skřínce každý rok 100 miliard minimálně. A nikdo do toho nevidí, protože je to státu a ten k tomu nikoho nepustí. Jo? Takže těch řešení, jak dostat třeba tu, to je právě to, co říkám, proč vznikáme, že my ty nástroje víme a známe příčiny, známe nástroje, jak to udělat, abychom ušetřili, a teď poslouchejte, 1 bilion korun ročně v tomto státě. 1 bilion korun. Jo, se dá, skutečně. Je to v několika položkách, jo, který jsou, teda, jako, kterýma je to možný dosáhnout. Rozhodně ne, tedy to, že se budou zvyšovat sazby za distribuci. To je naprosto nesmyslný a zbytečný a je to důsledek právě ty vražedné strategie Green Dealovský, že teda jaksi nulové emise, což není vůbec pravda, jo, to je obrovská lež, ty budou ještě větší. Takže my máme ten, jako bych řekl, systémový problém s tím, teda jak se řídí energetika a všechno tohle. A to bychom chtěli změnit. No a na to potřebujeme nějaký spojince, pokud je najdeme mezi těma politickýma stranama, anebo chceme založit takových 1000 regionálních buněk po celé České republice, který by si zase zakládal takovou tu přímou demokracii, bych tak řekl, jo, kterou známe, takový podobně typ třeba ve Švýcarsku a jinde, tak něco takového, aby to šlo od spoda. To znamená, že my nechceme s Jandejskem, pokud to nebude nutné, jít do nějakých vrcholných funkcích, ale nabízíme to různým hnutím, jednotlivcům, který budou, jo, který se v jednotlivých regionech dohodnou a prokážou, že by chtěli plnit tenhle ten náš program, který by nás během 1 až 2 let zcela vyvedl z energetické krize. Zcela říkám. Jo. A to garantuju, že by to bylo, pokud se teda k tomu dostaneme. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. U telefonu je Petr Luft. Já zdravím vás, pane Kotpane, pana Štěpána. Chtěl bych se vyjádřit mým pohledem k tomu, co tady pan Štěpán říká. Pan Štěpán mi dává naději tomu, protože já už, protože víte, já už dlouhou dobu jsem na té straně, která hledá v rámci alternativy řešení pro tento stát. A samozřejmě, že sleduju odborníka, jako je pan Štěpán, a k němu přidružené lidi,
A pokud říká to, co říká, tak to pro mě je určitý světlo naděje. Protože ono je hezký chodit na demonstrace, který mnohdy vůbec nemají žádný výstup. A je třeba, aby, když se velká síla lidí zvedne proti této vládě, tak to je A a B, jak potom dál, co bude pokračovat, kdo si to má na krk a kdo bude jak si dělat to. Pane Lufte, strašně špatně vás slyšíme. Takže jestli máte otázku, taky položte, protože strašně to tam ruší nějak. Ona to otázka je taková, že pan Štěpán nastavuje určitě světlo, určitou naději a já pokud bude dělat to, co dělá s tím svým kolektivem, tak má u mě jasný hlas a jasnou podporu. To jsem všem chtěl říct, protože situace v této zemi je zoufalá. Dobře, děkujeme. Děkujem. Za vaši činnost, mějte se krásně. Děkujeme, naschledanou. Tak to nebyla žádná otázka, jenom... To nebyla otázka, no takový zamyšlení, myslím, docela dobrý, no, že bych řekl, že to je správný, že takhle někdo přemýšlí, že a hledá nějaké řešení a tak, no. To určitě dobrý, no. Tak já jdeme dál. Zase z jiného soudku. Dobrý večer. Jak si připomenout, aby toho nebylo málo, že námitky, připomínky a návrhy k takzvané pandemické smlouvě WHO mají vlády podat do konce listopadu. Pak z jara vyjde v platnost. Šmakolády na povinno už jsou jistě přichystané, stejně jako moribundusy a aplikace na omezování. To bych se vsadil. Zdravím, Petr S. z Dětkase. Zdravíme Petra z Dětkase. Tak, pane Štěpáne, vy jste o tom hovořil, o tom, že to byl další podvod na lidi, ten COVID? No, já si myslím, že jo, já zase nejsem takový odborník na ten COVID a tak dále. Spíš já sleduji jenom tu důsledky ve svém okolí a co to člověk, kde je profesora Tunánka, asi největší kapacita v tomto státě a řadu dalších lékařů, kteří všichni říkají, prostě COVID, ten, kdo měl rakovinu, tak se mu na 100% vrátí. Jo? Ano. Je to děsivý. Ano, ano. To, že mladí lidé středního věku jdou po ulici zdraví, bez čehokoliv, jakýchkoliv nemocí, najednou padnou a jsou mrtví. To je taky důsledek tohodle. A to jsou děsivý věci, které teda se teď objevujou. Jo? Takže to já z tohohle pohledu laika to sleduju takhle. A jestli teda jsou nějaké smlouvy, dohody těchto organizací, to asi bude na někoho jiného, já se omlouvám teda. Jo. Já jenom bych dodal, že o tom přesně mluvila paní doktorka Peková a o tom, proč se tohleto děje s tím očkováníma, tak to zase vysvětlila patoložka z vědeckého hlediska, protože to zkoumala paní doktorka Vaxmunská. A jinak jenom, pane Štěpáne, bylo to naprosto jasně vidět. Já osobně jsem měl moc rád bratry Nedvědy a byl jsem zhrozen, když jsem se dozvěděl dávno před covidem, že Franta Nedvěd prodělává rakovinu. Pak jsem si dočetl zprávu, že rakovinu porazil, že po tom martýru už je čistý, začal znova koncertovat. Přišel covid, on se ze strachu o život nechal očkovat, udělalo se mu špatně, šel do nemocnice a ten syn potom jeho prezentoval, že otec říká, že snad se vyléčí dřív, aby mohl stihnout druhou dávku, no a bohužel ji už nestihl, protože se mu rozjela tak rychle, ta rakovina se vrátila, která měla být latentní, že zakrátko zemřel. Takže to je naprosto jasné, kdo to, co to způsobilo. Tak, jdeme dál. Mm. To je jenom to, že Frantu Nedvěda známe všichni, že jo? No jasně. Ne, tak dobrý. Takový příkladů já mám ve svém okolí právě taky. Já taky, ano, já taky. Mohli bychom se o nich povídat. Přímo je to tragédie, jak strašně rychle to narůstá. Nevěřím tomu, co se píše v tisku, že ten nárůst je malej. Ale co teda mě taky děsí, je to, co oni říkají v těch covidech, co je, že oni v těch nanočásticích, že tam vloží cosi,
A pak to zaktivují a ono to vyvolá vážné poruchy psychické, sebevraždy, deprese. Podívejte se, jak stoupl počet sebevražd ano. a všeho. Jo? Ano, ano. To je ano. prostě děsivý. Skákání z oken, skákání pod vlaky. Zase to ta vláda zametá pod stůl, neuvádí pravdivý čísla. Jo? Člověk to slyší všude vez, nebo člověk jede na trati Praha-Venešov, že jo? A to je každou chvíli, kdy prostě tam je zastavená doprava anebo na Kolínsko a pořád, jo. I to nikdy nebylo něco takového. No, mám, takže to je všechno tam v těch, jakoby v těch dávkách naprogramováno. Není to nic dobrýho, co se týče dětí a všeho, jo. Prostě těch důsledků pro ně. No, škoda řečí, to je ale pro někoho jiného, opravdu, no. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Richard z Ústí nad Labem. Já vás oba zdravím, pánové. Jsem rád, že jste se zase mohli setkat. A chtěl bych se z pana Štěpána zeptat, jak je to možný, že podnikatele, kterých je mraky a který musí vědět, co je čeká, že budou mít velký potíže, proč ty neřvou, proč nějaký svaz průmyslu už neapeluje na vládu. Já vůbec neslyším, že by podnikatelé se nějak jako bouřili, aktivizovali nebo něco. Ano, máte pravdu. Nic. No, to je... Nic, to jsem se chtěl zeptat, že velký podnikatelé, kdyby zatlačili na vládu, tak přeci musí vědět, že já budu propouštět, já budu, že budou ve strašných problémech. No. Tak jo, děkuju, díky. Budu poslouchat. Ano, děkujem, nashledanou. Nashledanou. Prosím, pane Štěpáne. No, tak to, když to vemete, tak to je přesně ono, jak ty globalisti to mají pojištěný, protože oni, bych řekl, že to dělají tak, že si nasazí třeba i do těch profesních svazů, takže v jednom je předsedou, to já nevím, jestli to je svaz průmyslu nebo hospodářský komory, asi je pletu, je pan Zajíček a to je autor té zastropované ceny nejvyšší v Evropě. Mm. On to dostal za odměnu, za to, že zničí průmysl. Dostal to, že zastupuje ty odběratele. A ty odběratele ho zvolili. No jak je tohle možný, že jo? To se taky ptám, jo? Mm. Ale on je to taky hodně, že tam ty větši, hodně těch firm je v zahraničních rukou a ty poslouchají pokyny svých centrál a ty jsou všelijaký. Ano. Jo, takže, takže jako, no a u tý druhý zase, no tak tam je ČES, tomu šéfuje. No tak jak může ČES nějaký profesní, hospodářský komoře nebo kde, aby tam hlavní slovo měl pan Beneš, který jim zvyšuje ceny elektřiny nejvíc v Evropě, chápete to? Jo, no, no, tak, no a pak se člověk diví, že tyhle svazy se nebouří, no nebouří, no a co teda dělají? Přesunou výrobu jako Zetor do Indie, nebo Lassersberger, který má vyrábí ty dlažky v celé Evropě, no tak co on udělá? On z 10 závodu po celé Evropě zavře ty, kde je výroba nejdražší a vyrábí to v jiných. Takže místo toho, aby je vyráběl v Čeronu, tak je vyrábí ve Španělsku a nemá problém. Takže oni to řeší takhle, jo, pokud jsou takhle mezinárodní. No. Pak máte Wienerberger, zase cihly, že jo? Největší středoevropský, rakouský, že jo? Výroba cihel. No tak z 10 závodů v Čeronu jich 8 zavře. No a počká a vyrábí jenom ve dvou. A to už je důsledek, a to jsme ještě nezvýšili ty ceny energií k 1. lednu, to jsou ceny 23, kdy tohle takhle řešej. Huď na Ostravsku, že jo? Sklárna po 170 letech, ano. Dávno, sklárny, keramičky, dávno zlikvidovaný, už živoří. Ano. A to všechno je s těma energiema, že když zastropovaný pan Zajíček, který chrání zájmy průmyslu oficiálně, je předseda a naparuje se před kamerama, to je nechutný doslova, jo. Tak tenhle ten člověk vlastně byl tvůrcem té výše té ceny zastropovaný a ta je nastavená třikrát výše než třeba na Slovensku, ano. Nebo dvakrát výše než v Rakousku, jo. To znamená, že třeba ten průmysl, ten střední podnik zaplatí za ty energie třeba o 30-50 milionů korun čer víc než jinde. No tak to je likvidační. A tenhle člověk to nastaví po dohodě s tykačem,
a s Křetínským, který na tom nejvíc vydělají. Tenhle člověk teď hájí zájmy průmyslu. Vidíte tu degeneraci těch zástupců toho průmyslu? To je otřesný prostě. Ano, proto neprotestují. No proto neprotestují. Protože to mají nasazený. Pan Středula hájí zájmy odborářů. Ano. Oni to mají opravdu pojištěný, ty globalisti. Oni si nasadili loutky do všech funkcí. Ano, přesně tak. Jako vymysleli 20 let, to chystali. Oni to chystali díl. Já už jsem o tom říkal, když jsem hovořil před 10 lety, jsem měl, pane Štěpáne, pořad, myslím, že to byly dva pořady dvouhodinové, o tom, jaké cíle jsou nového světového řádu a jejich historie, kde to začalo. A v podstatě jsem toto předpovídal, protože tam jsem to našel v těch materiálech, podotýkám, bylo to z alternativních webů Spojených států, protože tam ta cenzura v té době vůbec nebyla. A přesně se to naplňuje. Potom jsem dostal další materiály, bylo to Štrasburské memorandum z roku 2013 a v roce 2014 jsem ho tady přečetl, mělo to asi 170 tisíc slidnutí a tam mi lidi nadávali, že jsem blázen a dezinformátor. Všechno to, co jsem tam uváděl, se naplňovalo. Všechno. Takže přesně, jako to tady píše další náš posluchač, že to, co jsme tady říkali, nebo respektive vy jste říkal, tak je přesně akceptovaná agenda 2030. Jo? Takže je to pravda, je to to, a pan Langmajer se ještě ptá, co říkáte na tu stávku, která je v odborářskou, ale o tom jste hovořil 27. listopadu, takže já taky mám pochybnosti. A tady ještě poznámku, otázka, a co takhle zvyklidovat ty globalistické zrůdy? Máte řešení? Ptá se Jiří Langmajer. K těm se nikdo nikdy nedostane. K těm 13 rodinám. K těm vůbec nikdo nemá šanci se dostat. No, jako tohle se tvrdí, jako taky bych tomu věřil do určité míry, ale představte si, že víte jména lidí, víte, v čem podnikají, v jejich firmách dělá spousta lidí, který s jejich plánama určitě nesouhlasí, takže dřív nebo později se k ním někdo dostane. Já si myslím, že to je jenom otázka času, protože nemůžou se, já už jsem taky slyšel, že já nevím, čí, že to firma vylítla do vzduchu, těch globalistů, jo. Já bych mal osobně, nevím, kde to bylo, a někde nedávno. Osobně třeba k Rothschildům, k Rockefellerům, tak k těm se nikdo nedostane, to jsou ti hlavní. Máme tady... No jasně, tak jako tak žijou někde v nějaké bublině uzavřené, jo, no a taky s ní někdy musí vylít, jo. No. Nebo tam budou věčně zavřený a budou někde na pár metrech čtverečních. Nebo já nevím, jo. Ale oni mají svý ostrovy a tak. Ale máme tady další telefon. Jo. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, já vás zdravím. Já vás taky. Hosta, pana Štěpána, tady je vás Moravy. A já mám jenom takovou poznámku k tomu, jak jste říkali, proč lidi nedemonstrují, nebo že je mutné, aby tam bylo prostě milion lidí a vydrželi týden v ulicích. Já s tímto souhlasím, ale myslím si, že problém je v tom, že lidé, kteří jsou mladí, zdraví, tak ti vydělávají dost peněz a tudíž si říkají, já jsem za vodou a mě se to netýká. A kolem mě lidé, kterým to jako vadí, ta situace, tak jsou to především lidé, kteří třeba jsou... už v důchodě, nebo jsou to lidé, kteří jsou invalidní, také třeba mám přátelé, kteří zůstali po vakcíně nemocní a mají problém nyní vlastně vydělávat. A tito lidé, oni buď to na ty demonstrace nejdou, že to ani nezvládají zdravotně, anebo třeba jdou, ale rozhodně by tam nevydrželi týden. A myslím si, že toto je právě to, co ta vláda ví a vyhovuje jim to, že vlastně ti zdraví silní, ti prostě tam podle mě nepůjdou, protože ti vždycky mají většinou, jsou zdraví silní, tak si vydělají dost peněz a jsou jakoby většinou za vodou. Tak to je jenom takový jako můj názor tady k tomuto. A jinak jsem chtěla ještě říct, že tady je dost lidí, kteří by chtěli jako, že tu situaci napraví a tak, ale jestli si uvědomují lidé, že když se dostanou třeba do vlády, budou vládnout a budou chtít jakoby tím kormidlem otočit a dávat to tady dokupy, tak se vlastně postaví do cesty globalistům, kteří si většinou neberou servítky a tyto lidi odstraňují. Takže to musí být lidi připravení na to, že je to může stát život. Tak to je takový jako můj dotaz, co jestli si tohoto jsou vědomi vlastně lidé, kteří chtějí se dostat teda do vlády a spravit to. Což bych třeba byla samozřejmě velice ráda, kdyby se to tady spravila ta situace.
Tak já vás pozdravím, budu poslouchat vaše názory a přeju hezký večer, ano? Dobrou noc, nashledanou. Taky, dobrou noc, nashle. Tak, pane Štěpáne. No tak já to, když bych začal toho konce, no tak když já říkám, že vláda jsou zločinci a pojmenovávám globalisty a podobně, no tak jsem asi v té ohrožené skupině, že jo, to je jasný. No, taky jsem byl varován z více stran. Tohle nemůžeš říkat, tohle nemůžeš dělat, zabijou tě, že jo. No a řeknu to takhle, zcela jednoduše, není to žádný hrdinství. Je to tak, musíte s tím počítat, oni to tak dělají. Jo, aha, a dělaj. Tu obranu máte, že zkrátka oni se bojí, když už někdo je znám, přeci jenom, podívejte se, případ Kuciak, ať byla ta příčina skutečná jaká, no tak úplně zvrátil celou slovenskou politiku. Jeden člověk, že byl zavražděn. Že? Hmm. Takže oni jsou zatím, oni jsou taky jako hodně opatrní, aby nějakým způsobem třeba šahali na odborníky a takovéto typy, aspoň si myslím zatím. A taky si myslím za prvé a za druhý, že ten odpor proti globalistům už je tak silný, že už ty vlády jednotlivých států si tohle moc nedovolí. Jo? Že to bylo dřív, jako říkám, to určitě, jako jsou známý ty případy a člověk to slyší, jak mizí lidé a už je nikdy nikdo nenajde. Bavme se o tom otevřeně, že je to tak. Ano, a vyloučit to nemůžeme, jako já s tím počítám, jsem si toho vědom. Manželce jsem to řekl, že s tím musí počítat, že si nemyslím, že to tak musí být, ale že prostě zkrátka už jsem se s touhle povahou narodil, tak už to dotáhnu a hotovo, no. Tak to je celkem jednoduchý. No. Teď jsem zapomněl ale tu první část otázky. Nevíte, no jenom, že většina lidí, kteří nesouhlasí, takže jsou buď starší nebo nemocní a mladí, jo, že jsou za vodou. To je určitě pravda, ale to jsme zase v tom. I ty mladí někde pracují. Pracují nejčastěji, pracují ve službách, u právníků, jo, a tak dále, no a tam budou mít ty problémy, protože tyto firmy nebudou mít klienty. Co je jim to platný, že mají plat 80-100 tisíc, když najednou půjdou na ulici? A v průmyslu půjde na ulici třeba 300 tisíc lidí a státní úředníci budou taky ve velkém propouštění, dobře placený nejvíc v celé Evropě ve vztahu ke soukromé sféře. Jo, takže prostě ono to postihne i ty mladí a řekl bych, že ty mladí ještě víc, protože to jsou ajťáci, to jsou právníci a tak dále a tak dále. Takovýto lukrativní obory, o kterých samozřejmě potom nebude zdaleka takový zájem, jako je teďka. Postihne to taky, postihne to díl a míň, ale postihne to, ale oni za tyhle kategorie, jak založí rodiny, tak najednou z té nejlepší pozice se ocnou nejhorší, protože přeci se všude píše, že rodiny s dětma jsou nejvíc postižený. No a tam jsou ty mladí, kteří vydělávají. Jo? Takže oni splátili hypotéky, kde se jim zvýšily úroky, splátky, všechno. Jo? Takže ne, ani oni to nemají až takový. A vidíme to, že jako se k nám hlásí, dřív tam chodili jenom tak nad 60 let, dneska běžně už nad 40, ale už tam jsou lidi do 20 let, 20 letý a tak dále, jo? Nebo mě potkávají na ulicích zdravěji už i ti mladí. Jo? Ale spousta jich je takových, že jako ty sluchátka na uších, stačí jim mobil a zejména, aby nemuseli nic dělat. Jo? Tak jako s těma asi nic nehne. No? Ale tak vidím to, že ta masa těch mladých se taky pohne. Tak teď to tady byl telefon, předtím jsme odpovídali, nebo pan Štěpán na telefon, teď o mu SMS-ku. Proto se omlouvám telefonujícímu, protože teď je řada na SMS-ku. Dobrý večer, pánové, možná se budu ptát mimo dnešní téma, ale zajímá mě chemtrails. Letos jsem pozoroval spoustu včel, které za letu padly a bylo po nich. Místní včelaři hlásí velké úbytky včel a tím pádem málo medu. Všichni víme, že bez včel nebude úroda. Nemáte prosím k tomu nějaké informace? Děkuji, Martin z Morávky. No, přiznám se, že já k tomu informace z takové nemám. Já jenom vím z toho, co jsem čet, nebo co říkali kolegové, že my jsme, co se týče včelařství, že jsme velmoc, že jsme mezi prvníma světama státama, kde máme prostě nejvíc včelstev na světě. A že občas přijdou takové určité, bych řekl,
období, kdy různými těmi infekcemi přenosnýma ty včelstva zahynou a tak, ale vždycky se to potom velmi rychle obnoví a ta včelařská základna u nás je velmi silná, jako lidi na tomu medu věří a včelařů je opravdu hodně a umějí to, jo. Takže já nevím, jestli ta příčina nějaká je globální, objektivní, to vám neřeknu, jestli je někde prokázáno, že někdo by na to útočil, nebo tak, jak se říká, že to, co na nás, jak nás práškou z těch letadel, takže by to postihovalo třeba včelstva a tak, to opravdu nevím, se přiznám. Já jenom řeknu z osobní zkušenost. Žena má pěstuje na zahrádce všelijaké rostliny, abychom to nemuseli kupovat bůh ví, jak ošetřované. A v loni nám třeba rostly cukíny, cukety, a letos je musela sama uměle opilovat, protože nerostly. A my jsme si všimli, že zatímco v loni tady bylo hodně včel na zahrádce a čmeláků, tak letos minimum, takže žena chodila se štětečkem a opilovala si kvetoucí cukety, aby vůbec měla nějakou úrodu. Nikdy za celá léta jsme to nezažili, pane Štěpáne. A za druhé, já jsem dostal, protože mi pouštějí lidi, posílají hodně moc videí, tak jsem dostal desítky videí natočených zvětšeně, jak letí letadlo a za ním je to ohromný oblak toho, ten takový, jo, toho chemtrails a najednou to přestane a letí bez jakékoliv stopy na to. Desítky videí. Tak to ty lži o tom, že to jsou contrails, tedy páry, jsou lži, protože tady to bylo jasně ohraničené. Letěl, pouštěl za sebou ocas, který se rozpouští několik hodin, na rozdíl od těch kondenzačních pár, a najednou to v letu vypustí a je konec. Desítky těch videí by posílali lidi. Takže já jsem přesvědčený, že to chemtrails existuje. Jo, to já jsem taky přesvědčený, ale nedokážu posoudit, jak moc vliv to má na ty včelstva. Jo? To opravdu nevím, se přiznám. No. Tak. Asi jo tedy, no, asi jo. Ale já tak, jak to vidím okolo, tak já na té zahradě, já jsem posedlej stromama, ono to kvete hodně a na jaře je to úplně obsypaný včelama pořád a čmelákama a vším. Jo, já tomu taky pomáhám, že jo, tomuhle všemu hmyzu a tak, takže jako já to ve svým nejbližším okolí teda nepozoruju. Tady u nás jsme to pozorovali, je to. Takže mu telefon je posledním, protože už se nám naplňuje čas. Dobrý večer. Dobrý večer, Michal, zdravím všechny. Musím být rychlej, vidím čas. Já bych se vrátil k tomu, jak pan Štěpán zmiňoval vlastně to zvyšování těch, jak to řekl, té regulované části elektřiny, co se týče distribuční části. Myslím, že tam málo zdůraznil jednu věc. My tam vlastně platíme, takhle to řeknu, chudší lidi platí bohatším to, že si pořídili fotovoltaiky, protože to, do čeho jdou ty prachy, je právě posilování sítí kvůli těm občasným energetickým zdrojům, který stojí totálně za prd, když jsou nejvíc potřeba, tak nejméně vyrábí. A to jsou obrovské nároky na tu distribuční síť. Takže to je taková dobrá sranda, že vlastně chudší lidé tohohle státu dotujou bohaté a celý stát jako dotujeme Němce, protože další, co se děje, že ČES a ostatní staví ty dráty do Německa, do Rakouska, aby jsme je my mohli živit. A to platí naši občaní. Takhle to je. Tak dobře, pane Michale. Já tím centrem potvrzuji, také jsem už několikrát viděl, jak zapnutí, tak vypnutí, což nemůže být dým z motoru, to je nemožné, že dopravák nevypíná a nezapíná motor za letu, to jsou mimořádky, to je nesmysl. Je to zdravím pak, všechny. Mějte se krásně. Na skle. Já bych řekl, na vašeho posluchače má perfektní znalosti, je to přesně tak. Chudí platí bohatým, soláry jsou absolutně k ničemu, jo, je to neštěstí, to, co jsme zbavili, udělali z toho základ energetiky, tak z neštěstí se stala smrtelná nemoc pro nás, jo, takže má naprostou pravdu, no. Je nutno s tím souhlasit se všema částma toho, co říkal, no. Je to tak. Jinak, pane Štěpáne, na závěr, co svět světem stojí, tak vždycky ti chudí živili ty bohaté, ty pány a bude tomu tak doskonání světa. Bohužel takový je postavený svět. No možná k té fotovoltaice, já jim vždycky říkám výborně,
Postavte si na ty střechy tu fotovoltaiku a připravte si klíče, budete odevzdávat barák, protože na to doplatíte. Správně řečeno, ano. Sice ušetříte na solárech pár korun na dotacích, návratnost nekonečnou, ale budiš, ale způsobí to to, že přijdete o celý dům. To je ta energetická koncepce. No. Tak, děkuji za tato slova. A vůbec nejenom za tato slova, pane Štěpáne, ale i za celý pořad a za to, že jste si na nás udělal čas. Já vám přeju, abyste vytrval ve své vůli pracovat pro tento národ, pro tento stát a nehleděl na nějaké ty zvracející smajlíky, kteří se snaží tomu zabránit. To nemá cenu se s nimi zabývat. A zase se někdy ozvu, abychom si takhle příjemně popovídali. Co říkáte? Určitě, určitě přijdu rád. Pane Kapal, k vám určitě. Děkuji tak moc. Jo, a k vašim divákům taky, protože to je dobrá atmosféra, je to prima, jo? Dobře, děkujeme, ať se daří a dobrou noc. Tak jo, nashledanou, dobrou noc. Tak vážení přátelé, a zítra, jenom si udělám takový inzerci, zítra od 19. hodiny tady bude vedle mě sedět ve studiu Ivan Kratochvíl. Takže uvidíme, co nového si na nás Ivan připraví a já doufám, že se vám bude jeho pořad taky líbit. Ode mne to je všechno ze studia Beta. Já se s vámi loučím a přeji dobrou noc.